všechny ty, který by snad někdy v budoucnu chtěli natáčet taky na motorce v obrázky z vejšky. Já jsem si na to koupil drona. Dneska se tomu říká jenom kamera dron. Dřív to byly selfie drony. Je to tenhle ten Unique Mantis. Takovýhle poměrně malý dron, docela do ruky akorát, protože to se na motorku samozřejmě hodí. Když jsem s ním začal lítat, tak hned první 2-3 lety jsem udělal to, že jsem ho utopil, takže jsem ho musel kompletně celý rozebrat. Na to jsem natočil jako jedno video, tady na něj dávám taky odkaz nahoře. No a teďko bych vám rád řekl pár prvních zkušeností s tímhletím dronem při použití na cestách, na motorce, nebo možná i na kole, možná i v nějakých případech na autě, protože co jsem zatím viděl recenze na tohohle z toho drona, tak lidi s tím většinou lítají někde na fotbalovém hřišti, kde je plocha jako blázen a de facto ty záběry a vůbec ta funkcionalita je úplně k ničemu. Nedá se na tom nic v podstatě zjistit, jestli je to dobrý nebo špatný nebo jaký. Takže teď vám zkusím něco říct z trošku víc z jakýsi první praxe. Ten dron, když se na něj takhle mrkneme, tak ten je takhle rozkládací, čili celkem praktický balení té věci. Vejde se do malého kufru, jinak k němu je taky dodávaný taková brašna, která teda jsem zjistil, že na motorku je použitelná jenom v omezené míře, ale každopádně ten dron vypadá nějak takhle. Co se týká technických parametrů, tak to si každý dohledá velmi snadno sám. Ten dron se jmenuje Unique Mantis Q. Důležitý, co se týká funkcionality tohohle drona, je to, co by měl umět ve vztahu k natáčení. Tahleta věc, já to radši složím, tahleta věc nemá tříosej stabilizátor na kameru, to znamená, má akorát elektronickou stabilizaci obrazu, což se samozřejmě projevuje na stabilitě zaletu. Nicméně není to špatný a na ty obrázky ze vzduchu to docela stačí. To, že nemá ten gimbal tříosej, tak samozřejmě taky definuje jeho cenu, protože já jsem rozhodně nebyl ochotnej ani schopnej vrážet 25 000 do nějakého drona jenom proto, abych si natočil pár záběrů, jak člověk jede na motorce. Takže tady v podstatě ta kamera se jenom dá natáčet nahoru a dolů a plus tam funguje ta stabilizace v HDčku, ve 4K to je bez stabilizace. Což ale asi úplně nevadí. Jak za chvíli ukážu vám na nějakých pár testovacích videích. Co se týká těch jeho funkcí, tak ovládání toho drona probíhá buď přes Wi-Fi a mobilní aplikaci, tam se na displeji potom zobrazí takový ten záměrný kříž, kde si člověk může prstama ovládat tu věc, anebo je k tomu dodávaná takováhle malá vysílačka, do které se zacvakne telefon. Tímhletím způsobem připojí se přes kabel a člověk může normálně ovládat toho drona. Plus spouštět na displeji různé funkce té věci. To ovládání přes mobil je sice pěkný pro takovýto jednoduchý fungování toho dronu, ale průšvih je ten, že dosah té Wi-Fi z mobilu je úplně zoufalej a v podstatě nepoužitelný. Takže opravdu je potřeba tu věc ovládat tady z té věci. Problém trošku je, že když člověk toho drona zavěsí někde do vzduchu a chce s ním nějakým způsobem manipulovat, popřípadě mu tam nastavit nějaký funkce, tak to nejde dělat za jízdy, protože tohle to zcela logicky držet za jízdy nejde. Takže si to musí dát do nějakého futrálu. Já jsem to vozil, nebo zkoušel jsem to v top caseu, který mám hliníkovej, což samozřejmě hliníková kysna versus Wi-Fi znamená snížení dosahu. Ten dosah byl tak možná 200 metrů, což není moc.
zase je to vidět z těch záběrů a stávalo se to, že když vypadl signál, tak ten dron se vrátil do místa startu a v podstatě natočil velký kulový. Takže jsem si na to pořídil nějaký úplně levnej tankvák, do kterého se ten dron vejde i s tou vysílačkou a vozím to aspoň takhle na nádrži, aby se ten dosah trošku zlepšil. Ten dron má funkce asi 3 nebo 4, který jsem si naivně myslel, že budou využitelný při jízdě na motorce. Jedna z těch funkcí je Watch Me, což je ta věc, že dron se zavěsí někde do vzduchu, nasměruje se na objekt, na displeji na mobilu se označí prstem objekt, který ten dron má sledovat, no a jak ta motorka třeba v našem případě konkrétně jede, tak ten dron ji prostě takhle sleduje. Což stojí ve vzduchu na jednom místě, nikam neletí a jenom prostě kamerou sleduje tu motorku a natáčí si tu kameru nahoru dolů. To je hezká věc, nicméně problém je ten, že aspoň co jsem měl možnost zkoušet, tak za prvý to elektronické hlídání toho objektu nefunguje úplně spolehlivě a druhá věc je ta, že ten dron se otáčí poměrně pomalu v závislosti na tom objektu a ve většině případů se mi stalo, že jsem tou motorkou prostě ujel ze záběru a on se pak ztratil a začal prostě dělat nesmyslné otočky a prostě ztratil objekt sledování a tím pádem celý ten záznam skončil. Takže jsem musel jet na té motorce velmi pomalu, fakt jenom krokem. A teprve potom ten dron byl schopný jakž takž, pokud mu to zrovna nevypadlo z toho elektronického hledáčku, byl schopný jakž takž tu motorku sledovat. Druhá věc, kterou to má a o který jsem si naivně myslel, že bude pěkná a použitelná právě taky i na jízdu na motorce, je funkce Follow Me. Follow Me zase naopak, zavěsíte někam drona, namíříte na objekt, označí se na mobilu a dron by měl sledovat kamerou ten objekt a letět za ním a prostě ho mít v hledáčku. Opět na papíře hezká věc, ve finále úplně na nic, protože ty motorky, když člověk jede na motorce, byť i třeba 20, tak ten dron to prostě není schopný sledovat. Zvlášť, když je člověk třeba někde na nějakém méně kontrastním prostředí, dám příklad třeba na hraně lesa a dron je někde nad polem, tak ten obraz není dostatečně kontrastní a prostě ta elektronika to prostě nedá. Takže ve finále jediný dvě funkce, které se mi osvědčily při použití na motorce, je funkce Point of Interest, což je funkce, která dělá to, že člověk přiletí s dronem nad místo, který chce sledovat, nastaví si rychlost otáčení a rychlost a vzdálenost od objektu a ten dron z té dané výšky odletí na definovanou vzdálenost a pak krouží kolem objektu a kamerou ho sleduje. Jednak je ten obraz poměrně stabilní a jednak ten dron při výpadku signálu se nezačne vracet do bodu startu a dokáže tu motorku i při vyšší rychlosti a při vhodně zvolené vzdálenosti docela pěkně natočit ve vztahu k prostředí a k tomu, kde se ta motorka nachází. Takže to je jedna jediná funkce a ta druhá je úplně to nejjednodušší, co člověk může udělat, že prostě drona zavěsí někde ve vzduchu, namíří kameru, nechá běžet záznam a prostě tam tou motorkou projede a pak ten záznam zase na dálku vypne. To víceméně lze dělat pouze tímhletím ovladačem, to znamená, ten je dobrý mít, nebo já aspoň jsem to takhle udělal, ho mít na nádrži v tankvaku, takhle nějak složený, aby nedošlo k náhodnému zmačknutí těch páček, no a prostě zastavit záznam zase v nějakém vhodném okamžiku. Jinak skvělá věc si myslím oproti jiným, třeba těm DJI Spark a podobným jiným dronům je ta, že
tady ta baterie vydrží opravdu dlouho. Ta baterie papírově má výdrž 30 minut, tak 30 minut to samozřejmě ani náhodou není, ale myslím si, že přes 20 minut úplně bez problémů ten dron dokáže letět, což pro případ jízdy na motorce si myslím, že je docela dobrá věc, protože než se člověk otočí, než se člověk našteluje, než to člověk všechno sešteluje, připraví ten záběr, tak ten dron samozřejmě musí být ve vzduchu, pak člověk musí dojít k motorce, nasadit si rukavice, helmu, když je vedro, že jo, musí někde povodjet, pak se zase vrátit. Všechno zabírá hrozně moc času a je důležitý, aby ten dron neměl letovou dobu 10 minut, protože za 10 minut člověk udělá tak maximálně 2 záběry a pak se mu ten dron prostě vybije, přistane někde a je konečná. Takže tohleto si myslím, že je relativně vhodný pro natáčení záběrů na motorce. Má to určitý nevýhody, bys třeba to sledování, tento watch me, kdy ten dron stojí na místě, anebo to follow me, kdy by měl letět a sledovat kamerou ten objekt, ale dá se s tím asi za ty peníze žít ve vztahu k tomu, když člověk nechce utrácet 25 táců za nějakýho polétavce, kde ve finále někde na výletě udělá 4 záběry a tím to hasne. Jinak tím pádem skladovací velikost, což je taky důležitá věc, skladovací velikost toho drona v kufru je zhruba tohle. To znamená, tady se do toho futrálu se dá dron. Potřeboval ještě jednu ruku. Do toho futrálu se dá dron. Sem se dá vysílač, sem se dají dát 2-3 baterie a tím to hasne. Takže tohle to má nějakých, řekněme 20 na 15 na 10 skladovací velikost, což je pro nás, co jezdíme na motorce, taky dost důležitá informace, aby jsme nevozili sebou obrovský 6rotorový dron v ještě větším kufru a neměli místo na stán a podobné jiné věci, typ klecháče, piva a podobně. Takže tohleto je taková neumělá recenze na drona Yuneec Mantis Q a jeho případnou vhodnost použití při cestách na motorce. Myslím si, že za ty prachy to celkem jde. Samozřejmě DJI Mavicy a podobný jiný vymakaný drony s 3D stabilizací a podobnýma jinýma featurama by byly asi vhodnější, ale peníze hovoří, takže na těch 20 vteřin záběru tohle to většinou docela stačí. A ku podivu ten dron je i docela stabilní ve větru, takže za mě asi dobrý. A teď už jenom jaký se podaří udělat záběry. Tak díky za pozornost a další video, který tady z té série bude pár testovacích záběrů, aby taky bylo vidět, jak to vůbec funguje.